Ale já jsem Jenda A já jsem Richard. a dneska vás vítáme u našeho prvního dílu. Z ochutnávání nejdivnějších kombinací jídel. Takže pomoc. Tak, tady máme první pokrm, jabko s kečupem a pepřem. No, jako, není to ten nejhorší případ, co tady máme, ale není to asi ani ten nejlepší, ale je to ten nejméně závažný. Tak asi můžeme ochutnat, no, nějakým způsobem. Špatný to není. Jako, cítím tam nejít ten kečup a jabko, pepř tam necítím ani trochu. Tam není vůbec, no. No, tak příště tam nasypu víc pepře. To ano. Režie. Tak jako můžeme to sníst, no. No to nevím, jako, ale to já tě to nenechám. Not bad. Možná bych si to normálně dal. Já ne. Teď tu máme jogurt se zázvorem. Na první pohled vypadá jako jogurt z hoříšky, ale uvidíme, jak to bude chutnat. Jdeme na to, no. No jdeme. Litujte nás, prosím. Naštěstí ten zázvor tam není to jak cítit. Vlastně vůbec. Takže příště víc? Ne. Jako? Zatím jogurt a někde možná v pozadí nějakou část zázvoru, ale... Já žádný zázvor. Jako ono, ten jogurt je vlastně sklidňující, takže vlastně ono se to samozřejmě samo vyruší, takže ono ta kombinace je vlastně zbytečná. A vlastně je dobrá. Vlastně je dobrá, protože je to obyčejný jogurt, na který máš vlastně jenom jako kdyby takový menší popraš něčeho. Možná by to bylo dobrý s tím tělem. Nebo s něčím takovým pálivějším. Myslím si, že to bych úplně přežil. Uvidíme, jestli jako jogurt třeba s oříškama a čokoládou, to bych si dal radši než tohle. No to asi každý. To jo. Tak máme tady další pokrm, tentokrát tiramisový piškot s tuňákem. Vlastně ani nevím, co dál bych tomu mohl vlastně říct. Jedině jsem jako, že já úplně tuňák nemusím, on ho zase miluje, takže reakce tentokrát budou hodně rozdílný. Tak budou, no. Jako, asi můžeme teda ochutnat. Jdem to teda zkusit. Chceš to moje? Ne, nechce, hezky si ho dej. Já už si nic nedám. Nejde. Jako tu nějak s piškotem, no. Prostě kontrast mezi sladkým slaným. No, ale to je docela dobrý. Takže teď tu máme jablko s tuňákem. Vypadá to podivně, ale může to být i dobré. Uvidíme. Jdeme ochutnat. No, to bych pochyboval asi. Kombinace to je zajímavá. Necítím žádnou chuť. A reálně se to prostě vyruší jabko s tuňákem a je to bez chutí. No a jako další pokrm tady máme teda kešu a tuňák. Reálně jako, když by se to dalo na talíř a to kešu bylo vlastně nějak trošku rozdrobený, tak by to skoro vypadalo, jako kdyby to bylo nějaký fancy restaurace, ale no, prostě jdeme to ochutnat. Celou věc pro pusinky. Letí letadlo. Mně to chutná. Tam tu nějaká kešu, no. Taková normální kombinace, bych řekl. A teď tu máme chorizo a když to otevřeme, tak je v tom vlastně Nutella a wasabi. A hodně dobře. Jdeme ochutnávat. Pomoc. Dáme to celý? Já si jenom kousnu, musíme ještě něco nechat stříhačovi. Ten si když tak namíchá další. Vole, to zase bude škoda pak.
Jako pěkný kontrast mezi sladkým, pálivým a maslovým. Maslovým, no. Ale... To si pak nedávají to lidi. Tohle nedoporučujem. Takže, máme tady zhnilý hřeb večera. Myslím si, že tohle by si asi nikdo nedal dobrovolně, ale my to pro vás uděláme. Máme tady meruňkovou marmeládu, worcesterovou omáčku a ocet. Slyšíte správně, ocet. Hodně octu. Stříhač skutečně nešetřil, přitom když to připravoval. A tak máme vlastně kontrast mezi sladkým, takovou tou kyselou octovou chutí a Worcester nevím ani jak bych popsal, protože to v téhle kombinaci to určitě změní strašně moc chuť a já se toho strašně bojím. To taky celý, jdeme na to. Jo. Kdyby něco tak stříhače nelitujte, on si to dal předtím a málem se z toho zebil. Počkej ještě jenom. A naraz, ale to odpočítám. Bože, prosím, pomoc, děkuju. Vidíme se na nebesích nebo v pekle, nebo kam mě pošleš, nazdar. 3, 2, 1, teď. Poj. Hele, stříhači. Víš toho, až to tam nemohl dát? Lidi mě budou mít za totálního divného člověka, ale mě to chutná. Lidi jako... Nevím, ale je to dobrý. Já jsem tam prvně cítil fakt jako nechutnosti, když jsem to měl, se mi to rozplylo v té puse. Já ne. Já to extrémně. Já nevím. Mně přijde jako, že to je dobrý. Ale asi víc bych si to nedal. Hele, tomuhle dám tak -5 bodů z 10 a bojím se sám sebe na záchodě večer. A tak 5 možná. Tak a jsme na konci prvního dílu a musím říct, že se fakt začínám bát dalších epizod. A proto nezapomeňte dát odběr, like a napsat do komentářů další kombinace divných jídel. přesně tak. A zatím čau.